Bonton Film uvádí. Noc v muzeu. Nefunguje. Hezký pokus. Ahoj, Michael. Ahoj, Larry. Jak se bere? Fajn. Neviděl jsi Nickyho? Ten už šel domů s Erikou. Dneska neměl odpolední. Jdeš na rodičák? Ahoj. Ahoj, pojď dál. V pohodě? Jo. Proč jste mi neřekli, že je rodičák? No jak to, Niky ti to měl vyřídit? No, tak asi zapomněl. Vydám, tady je. Ahoj. Jak se máš, Larry? Fajn, co ty, Done? Nezva. To je počasí. Oh. Kosa, že jo? Kosa. Dokonce i s kosákem. No, dejte mi pokoj. Hele, řeknu mladýmu, že seš tady, jo? Bezva, to je prima. Ano, díky. Páni, ten tvůj snoubenec má teda na opasku hejblat. Nech toho. Co? Proč? Vždyť je to hotovej Batman mezi makléři. Obchodníky s obligacemi. No jo, jasně, promiň. Takže jak to vlastně vypadá s tím tvým virtuálně reálným golfovým trenažérem? No, dělám na tom, pořád čekám, až na to bude technika. Není to snadný, je tam fůra součástek. Aha. Hele, myslíš, že by se Nickovi líbilo v Queens? To snad ne, Larry. To už tě zase vyhodili? No to... Nevyhodili mě, ne totiž... Nevyhodili mě, jenom jsem... Tak mě poslouchej. Nevím, kolik toho Niky ještě snese. Vždyť to je každých pár měsíců nová práce a novej byt. Kdyby nešlo o něj, neřeknu ani slovo. Nepletla bych se do toho. Jenže to je hrozná nejistota, tohle mu nesvědčí. Snažím se to právě nějak vyřešit. Stačí? No... Možná by s tebou Niky neměl zůstávat.
Ahoj. Tak na to vlítnem? Já jsem. Bezva, to je ono! Jeď, Niky, ujetím! Jo! Co je? Niky, co je s tebou? Není ti nic? Ne, dobrý. Co kdybys zmizel? Poslouchej, jejich levej obránce mizerně bruslí, vem to po levý a máš šanci dát gól. Jasný? Tak jo, dík. Tak dobrý. V pořádku. V pohodě. Bezva, můžete pokračovat. Hrajte! A! To je dobrý. Řeknu ti, dneska si je roznes na kopitech. Podle mě bys mohl klidně uvažovat o NHL. No jo, jenomže já už nechci být hokejista. Fajn. A co budeš? Obchodník s obligacemi. Obchodník s obligacemi? Jo, jako je Don. Minulý týden mě vzal do práce. Aha. No, bezva. Takže chceš chodit každý den v obleku a kravatě? Jako takový nějaký robot? Věř mi, v koji se hokej hrát nedá. To jde blbě. No, on má docela velký kancel. O to přece nejde. Vždyť ty hokej miluješ. To jo, jasně, ale obligace mám jako takovou sichrovku. Jako sichrovku? Hele, počkej moment. Na sichrovku jsi ještě trochu mladý, ne, Niky? A vůbec od koho si to slovo vlastně slyšel? Víš, máma mluvila s Donem o těch tvých úletech. Říká tomu úlety? Prej by si měl najít nějakou sichrovku. To se fakt zase stěhuješ. No, nevím. Uvidíme. Ale v Queens je spousta parádních míst. Jo. No tak. Hele, Niky, koukni se na mě. Podívej se, chci ti něco říct. Vím, že mi to poslední dobou zrovna moc nevychází a že si to měl těžký, ale mám pocit, že nadchází moje chvíle a až přijde, tak všechno začne zase klapat, chápeš? A co když se pleteš? Neměl by si najít práci jako každý normální chlap? No jo. To se všechno uvidí, jo? Jo? Tak pojď, vrátíme se k mámě, pojď. Pane Daly, jsem tady už 43 let, ale takový životopis jako ten váš jsem ještě neviděla. No bezva. To nebyl kompliment. Stojí tu, že jste byl výkonný předseda Spojených luskáren. Povíte mi o tom něco víc? Jistě, byla to mateřská organizace pro můj vynález Luskač. Lusknete a rozsvítí se. Lusknete a zasnete. To už přece někdo vyráběl, ne? Ne, to byl tleskač. Čili mi ten nápad víceméně ukradli. Osobně v tom nevidím celkem žádný rozdíl. Jenže, víte, nejspíš asi, velká část obyvatel, jak se zdá, pravděpodobně neumí pořádně luskat. Tleskat je snazší. To je otázka. Nemůžu vám pomoct. Debbie, můžu vám tak říkat. Víte, když jsem vstoupil, ucítil jsem mezi námi vzájemné spojení. Já žádné necítila. A podívejte, já potřebuju práci. Víte? Zítra. Když ne, tak potřebuju ji, chápete? No já nevím, ale něco bych tu možná měla. Odmítli zatím každého, koho jsem jim tam poslala, ovšem. Bezva. Kdo ví? Třeba budete mít štěstí. Pardon. Dobrý den. Dobrý. Jsem Larry Daly. Mám domluvený pohovor s panem Fredriksem. Ano, ještě bude v kanceláři. Bezva. Jsem Rebecca, Hartmanová průvodkyně. Těší mě. Tak, já vás tam nasměruji.
Bezva. Tedy Roosevelt, co? Ano, velký vizionář. Ano, to rozhodně. Byl to náš 4. prezident, co? 26. 26. No tak, prosím, nesahejte na exponáty. Totiž chátra. Slečno Hatmanová, takový chaos tu nemohu trpět. Toto je přeci muzeum, a ne... Víte, co to znamená muzeum? To rozhodně neznamená, tati, hele, to je tyranosaurák, šáhnu mu na nohu, ne. Dohledněte na to, prosím. Jistě, pane. Děkuji. Doktor McPhee, ředitel našeho muzea. S ním asi bude sranda. Dávejte na své děti pozor, ano? Ostraha. To byl jen vtip. Dobrý den, jsem Larry Daly. Vy jste pan Fredericks? Ne, pan Fredericks byl můj otec. Já jsem Cecil. Moc mě těší, Larry. Pěkný, pevný stisk. Fajn, to o člověku hodně říká. Pojď dál. Díky. Vezmeme to čistě pracovně. Muzeum dost prodělává, dost děsivě. Dnešní děti asi nezajímají voskové figuríny nebo vycpaná zvířata.